vánoční desí. Jira bohužel trošku poskrnu, protože u dítě onemocnilo. Tak nás bude zpívat asi 6-7. Tak ale pořádně tleskejte, děti se moc těší. A možná mít to nachystané. Thank you.
Větší vám vypozorní vánoční přáníčka, tak vám teď končím. Ještě bílou dáme? No počkej, jak to jo. Paní maminka si s nima říkala tak dokola, že si myslím, že už jich jenom chtěla říkat. A teď tady mamince. A pro mě můžu děkuji. Já na teď se ukázala. Musíme tě uvědět. Zase si spadlo. Jste se dočekali, že? Děti by to nejradši sněli, že hned jak vstoupili. My jsme doma na takové třináctky, že? Pojďme. Tady úplně poslední.